Malých Svatoňovicích se konala valná hromada hasičů. Co všechno se probíralo? Pokračujte ve sledování reportáže. 7. ledna 2023 se sešel hasičský sbor města Malé Svatoňovice. Členové probírali, co vše se událo za uplynulé roky. A vlastně se jedná o vyhodnocení roku předchozího, takže roku 2022. Nicméně letos jsme museli vyhodnotit i ty dva roky covidové, takže rok 2020 i rok 2021. Schůze začala schválením plánu. Následovala volba zapisovatele a ověřovatele zápisu, volba mandátové a návrhové komise, pokračovalo hlasování o přijetí nových členů, plán činnosti na rok 2023, proběhla i volba kronikáře sboru a předána byla i ocenění. Mimo jiné jsme byli oceněni my, televize JS, jakožto poděkování za spolupráci v uplynulých letech. Co pro vás hasiči znamenají? Hasiči jsou mojí druhou rodinou, někdy i tou první, takže jsem rád, že mám doma oporu v manželce i v dětech, takže to jsou všechno taky hasiči. Já mám jejich důvěru a samozřejmě mě pouštějí na všechny aktivity, které hasič vyžaduje. A jakou máte nejlepší vzpomínku? Tak těch vzpomínek je hodně, samozřejmě. Týká se to především té spolkové činnosti, protože když jsme vždycky ve velké společnosti, tak se zažije spousta zábavy a je toho opravdu mnoho. Co pro vás hasiči znamenají? Hasiči pro mě znamenají vlastně výbornou partu, na kterou se můžu kdykoliv spolehnout se vším, co potřebuji. Na co nejraději vzpomínám? No, vždycky se vzpomíná nejradši na různé akce, které tady probíhají celý život. A jaký byl největší požár, u kterého jste v roce 2022 a i v covidovém období zasahovali? Tak v roce 2022 jsme zasahovali vlastně na požáru sena a slámy v Českém Metuji, kde jsme byli a skoro přes 24 hodin. V covidovém období jsme měli asi největší požár skládky v Bohuslavicích u Trutnova, kde jsme taky zasahovali docela přes skoro 20 hodin. A jak dlouho už u hasičů sloužíte? Tak já u hasičů vlastně jsem skoro 40 let, když to vezmu, tak od roku 1984. Z Malých Svatoňovic pro televizi JS Kamila Gočtajnová.